V tomto videu si ukážeme, jak si pomocí aplikace Microsoft Teams můžete navzájem pomáhat. Říká se tomu předat řízení. Můžete zkrátka tomu druhému člověku předat na chvilku řízení na vašem počítači, aby vám mohl třeba něco ukázat nebo vám mohl pomoct. Tak já teďka jsem spojený na klasické schůzce s Martinou a nejdřív vám ukážu, jak to vypadá z pohledu toho, kdo chce pomoct. Takže já dám teďka sdílet obrazovku, sdílet obrazovku a vidíte, že můžu pracovat tak, jako bych normálně pracoval ve schůzce v Teamsech a tady, když najdu nahoru myší, tak je možnost předat řízení. Dám předat řízení a vyberu si Martinu. Tak Martino, já ti teď předávám řízení. Ano. No a najednou vidíte, že tady máme dva kurzory a že Martina mě může na tom počítači pomoct. Když už to potom je hotové, můžu zase najet nahoru a dám zrušit řízení. No a teď si to ukážeme obráceně. Teďka Martina nasdílí obrazovku mě a já ji požádám o pomoc. Tak Martino, zkus nám prosím nasdílet obrazovku svoji. Ano, takže sdílím obrazovku. A. Tak a já tady najednou mám tlačítko požádat o řízení. Požádám o řízení. Martině se nahoře objeví zase takový dialog, potvrdí to. A povolím řízení. Ano, a můžeme pokračovat. Thank you.